připraví, aby právě v téhle důležité sezóně jim to vyhovovalo. Penny Krumesová a Nicholas Buckland. Ten je z Maidenheadu, Nicholas z Nottinghamu. A už také spolu jezdí dlouho. Na poslední mistrovství Evropy už byli pátí, už se dostali do té elitní pětky. Něco podobného by chtěli. Určitě i tentokrát a možná i oni by mohli vybojovat medaily. Nebylo by to zas tak úplné překvapení. Ale musí zajet na maximum. A další legenda klasické populární hudby, Fred Astaire. Hrají Jurassic 5 a začíná kroková sekvence tady, v tomto případě do kruhu. Kdo jiný by nám měl předvádět foxtrot, quickstep a swing té nejvyšší úrovně než Britové, zakladatelé anglické taneční školy a vlastně i zakladatelé celého tohohle sportu, byť tance na ledě zpočátku byly právě britskou disciplínou, než pak přišla česká a poté i ruská revoluce. Já z hlediska rozhodčího bych zatím tento finstep hodnotila nejvíc. Ten se mi zatím nejlépe líbil ze všech, co jsme tady dneska viděli. A kromě toho byla to skvělá choreografie, velice nápaditá, spoustu takových drobností, které to osvěžily. Určitě i třeba ta většinou nejnižší známka z té druhé sady, to transition, tedy ty spojovací prvky, tady byly opravdu skvělé. A řekla bych, že zase tady se podepsal Platov. Zase bych docela určila, že někdo to dělal z té špičkové ruských, těch špičkových světových tanečníků. Ale ono je třeba dodat, že Evgenij Platov u téhle dvojice spolupracuje s filmem SQM a že je tam opravdu ale i základ té britské školy, který u tohohle páru
je znát. A ona to není zas tak dávná doba, samozřejmě ty počátky tanců na ledě a britských tanečníků, kdy sbírali medaile jak na běžícím pásu. To už skoro nikdo nepamatuje, ale když si připomeneme samozřejmě Torvillovou s Deanem, to zas daleka ani tak dávno není. No a Kerovi, to už je vyloženě nedávno, to už je v živé paměti všech. No a teď jsou to tedy Kumesová Buckland, a když jsme chválili ten jejich Finstep, je to pár, který se dostal na čtyřku v té druhé polovině. První čtyřka, tak přece. Splnili všechno, co bylo potřeba podle rozhodčí. No a ono je to znát, ono rozdíl mezi tou trojkou a čtyřkou je bod, respektive každý ten level je jeden bod, a v tancích na ledě bod je moc. V krasobruslení, v těch solových disciplínách, sportovních disciplínách, tam bod není zas tak moc, i když samozřejmě může také hrát roli, ale v tancích na ledě jeden bod, to je obrovský rozdíl. Stále tam ještě vidíme tu vysokou známku za techniku, 31,5, možná se to ještě nepatrně změní, pořád je to jakoby neoficiální, ale už se dá předpokládat, že to zůstane. Po technické stránce zatím tedy nejlepší, ale zase na druhou stranu s jednou chybou, a to dlouhá zvedačka, ona vypadala dost dlouhá a byla dlouhá, je tam pod dolů. Ano, já jsem to tušila. Takže 61,76, první místo, ale... Jak jsem říkal, jeden bod v tancích na ledě je hodně a najednou místo toho, aby vedli o dva, tak vedou o jeden. Vedou o půlku toho možného náskoku. A tedy přímo na vlastní oči vidíme, jak hodně jeden bod je. A tady u toho tance mi nevadí.